vinho. Aqui eu posso ler, Dej dobro vše. Taky. Ale já to. Nahraj to. Ta další jiná. Tak trochu opilá nebo pavučinská. To by radši byla jiná melodie, Kristýnko. Ano, Kristýnka se jmenuje. Vede 0-0 ten hustý. Aha, to je vás. Vypadá tu melodii. To je moje aktovka. Pohraj celou dobu, jo? To je moje piano. Víš, tak mi to potom pošleš? Taková bůla. Taková první bůla. 3, 2, 1, teď. Oh,